Milí štíři, já vás srdečně zdravím u vašeho tušitele. A řekl bych, vítám také hadonoše, ale abych pravdu řekl, nechodilo mi, i když tady astrologicky jsou podobné věci nebo podobné vlivy působící, točit to jako jedno video. Říkal jsem si, přece jenom jsou tam rozdíly, takže rozdělím v případě tušitele a štíry od hadonošů, což se možná nečekali, možná se říkali automaticky, až když vytvoří video pro štíry a hadonoše, ale s přihlédnutím té astrologii tady to skoro vypadalo chvilku, že to udělám jako jedno video. No, a tedy astrologicky to budete mít vlastně více méně stejné. A já když jsem se díval, tak to, co tady bylo pro hadonoše, nebo je pro hadonoše důležité v tom roku 2019, je jako trošku při pohledu zpátky, jo. Že Jupiter stál v prvním domě, kde šlo o rozšiřování horizontů, kde šlo o přístupu k dobrodružství jakoby životnímu. A pak to bylo Saturn, Pluto a jižní uzel ve druhém domě, což poukazuje na věci, které jste budovali hodně jako z vnitřních zdrojů. Pomalu a trpělivě. A ten proces se táhnul celým tím rokem. A pak tu přišly změny v denních, řekněme, v denní rutině, jestli tak můžu říct, v denních rituálech, vztažených k práci a ke zdraví, protože Uran vlastně byl od šel v dubnu do Skopce, do vašeho šestého domu. A to, co je tady pro vás důležité, je sluneční zatmění ve druhém domě, který proběhne 26. prosince, kdy budete mít nové možnosti a přijdou vám různé inspirace a otevřou se vám nějaké příležitosti a je to podpořené Jupiterem, který jde v listopadu do druhého domu a přinese také nové inspirace pro nový život. A chodíme, je to jako ve spojitosti s penězmi, jako s tím, že vám přijde nějaký nápad, jak třeba vydělávat jinak. A Uran jde po 10 letech do Skopce, na nějakých 5 let, což vám přinese změny v práci, ale také třeba změny v životním stylu, jako ve výživě. A já si na to teď ještě zamíchám karty a podíváme se, co nám k tomu dopovědí. Ale jak říkám, toto máte vlastně stejné z hadonoši. Ty karty mi chodí dobře. No a tady v té kartě já vnímám jako odtržení od věcí, které mi už jako neprospívají. Jsou to právě ty změny a v tom v těch nových, jsou to vlastně ty nové možnosti, které můžou přijít až vlastně ten moment, kdy já se vlastně i něčeho jako vzdám. Je tady poměrně takové martovské energie v těch kartách. Takové jakoby bojovné. Ale chodí mi to jako taková iniciační energie, jo? Že abyste nastartovali změny v roce 2020, která tady leží před vámi, tak potřebujete teď trošku té válečné energie před koncem roku. A vidíte to? Tak jak zabojujete, tak pak tady máme hned vedle sebe dvě sedavé karty, jako pak přijde čas jako si sednout, pak přijde čas zhodnotit, pak přijde čas to nějak jako zrevidovat. Tohle je hodně zajímavý, protože mi vyloženě chodí zrozenci. A já se podívám ještě, počkejte, ještě se podívám, abych něco nesplet. Vezmu si k tomu tady diář. Já si to tady nalistuju. Podíváme se. Jo. Zrozenci a teď roky nevím. Ale zrozenci
ve smyslu ne dne, ale zrozenci ve smyslu letopočtu. Přičemž já se to teď nebudu dopočítávat, jo? Máme tady rok 21., 15. a 24., ale nechodí mi to, že to je ročník. Nechodí mi, že to je ročník 1924. To už by asi zřejmě těžko někdo tady poslouchal. Spíš mi to přijde jako věkové kategorie. A pak mi ještě chodí, že bude něco pro vás zajímavého. Já si to, nechte mě to spočítat. Jako v roce 2024, že se pro vás bude dít něco zajímavého. A tady vyloženě mám tu 21, tam mi chodí 21. dne. Ale chodí mi to teď zpětně, jakože dneska je kolikátýho, když to točím 22. a 23. vstupuje slunce do vašeho znamení a 21. takže ve čtvrtek. Ve čtvrtek se mohlo něco stát, co bude mít vliv na to, co se bude dít 15. prosince. Možná to bylo daný jako nějaký podnět k tomu, abyste změnili své směřování. Mohla to být výpověď v práci nebo úvaha o tom, že dám výpověď v práci. A zároveň je to i směrem k cestě, jako nečekaný cestě. Někdo vám mohl dát podnět, hele, tak ještě před Vánocema zkus prodat tady ty produkty, vem si kufry a odjeď třeba do Brna, jo, na 14 dní, nevím. Ale mohlo by to být, že vás někdo pošle na nečekanou pracovní cestu i dál, jako do zahraničí, do Dubaje, nevím, proč mi chodí Dubaj, do Rakouska. Ku podivu mi chodí i Afrika jako nejchudší země. No nevím, možná na nějakou misi vás někdo pošle někam. No, tak tak. Tak to jsou jen takhle ty kartičky. No a já tradičně... Ještě teď jsem řekl tu misi, jo. Tam možná někdo bude plánovat dlouhodobě tu misi, jo, a dojde k tomu třeba až v roce 2024. Jo, že asi třeba bude ještě se nutný něco naučit nebo získat nějaké zkušenosti na nějakých kratších misích a pak už si odjedete. Tak. Podíváme se. Soused mi tady něco ťuká, tak toho si nevšímejte. S tím já nic nenadělám, děti. To už bych nic nikdy nenatočil, kdybych na to měl brát ohledy, kdy mi tady kdo něco ťuká. Já si myslím, že to slyšíte v mikrofonu, ne? Tak co? Štíři. Co mi na sebe povíte? No, to je otázka do pranice. Co mi na sebe povíte? Srdce vstupuje do jiné dimenze. Nebo se dívá do jiné dimenze. Něco ho tam zajímá v té jiné dimenzi. Něco z té jiné dimenze přichází pro to srdce. A je to pro nějaké zranění toho srdce, které je tady jako šoupnuté dozadu. Něco ve smyslu, a je zajímavé, že to léčení jako prochází ještě dál. Ještě prochází dál. Ne. A úplně mi chodí říct jako do velmi, velmi vzdálené minulosti. Až tak vzdálené, kam vaše oko jako nedohlédne. Nebo kam nemá přístup. Nebo vaše srdce nedocítí. Jo? Že vy tady máte něco, nějakou představu. Tady to se mi vyčistí. A když se tadyhle podívám do té jiné dimenze. A z té dimenze přijde léčení a projde tím vaším fyzickým srdcem, duchovním srdcem, tím, co vy skrýváte před ostatními a co chcete zaléčit. A pak
to pokračuje dál do nějakých jako dalších, kde se vyléčí vlastně příčina. Ale mě to nedovoluje to kreslit, proto nemáte to vědět, jednoduše řečeno. Nemáte to vědět. Tady to vypadá na takový jakože chcete mít pod kontrolou to, co si zpracujete. To jakože, že byste chtěli, aby někdo ze zhůry snad i vás vyčistil jinak, než si představujete. Je nějaká touha po kontrole toho, co bude očištěno, co ne. Ale zároveň je to i jako, že zkoušíte. Vy o té dimenzi jako uvažujete. A tohle to vlastně vidím jenom tak jako velký, a teď mi to tady chodí nakreslit, velký otazník. Velký otazník, jako je... nevím, chodí mi napsat velký otazník. Něco jako, že důvod, proč se dívám do té jiné dimenze a co tam za, pro mě je za to léčení, je v tomhle, ale je otazníkem, zda tam já někdy půjdu do té dimenze pro to léčení, nebo pro to... No, že tam jako koukám, chtěl by se mi říct šmíruju. Z čiré zvědavosti. Protože nemám vyřešenou otázku, jestli by mi to vůbec pomohlo. A tak, jak si představuju. To máte dobrý teda. Já vám řeknu, já vám s vámi teď budu něco sdílet. Já jsem teď prošel čištěním a řeknu vám, že mě teda vyčistili od zhora nahoru a teda, že se mi... Já vám rozumím. Úplně vám rozumím. Jako kdybych si mohl vybrat, tak bych tím čištěním taky jako neprošel. Jenže já se tomu nevyhnu. Já třeba, když připravuju nějaký online seminář, tak jako mě to vyčistí jako pro ten online seminář, abych pak mohl čistě jako tam být pro ty lidi, že jo? Takže samozřejmě ty věci musím zpracovat dopředu. Ale vždycky mě překvapí, kolik se toho musím jako zpracovat. Říkám, ještě tohle jo, to je ale zajímavý. A vy tady máte takovou otázku jako. No a nešlo by jako odčistit jenom tadyhle trochu jako tady tu prasklinku v tom srdci, tady to jako, že to zalepíme a bude to dobrý. A ze zhora ne. Celý. Ježiši. No jo, no tak takhle to máte, no. Dobře. Tak každý to má nějak, no. Tak štíři takhle. Tady teď pořád obracím ten roh toho ubrusu, co mi tady nikdy nestalo. Co si nějak špatně položil na stůl, nebo co. Tak, co dál? Co dál? Asi se vám vysmát nejdřív, než mi to pustí dál. Něco jako, no asi potřebuje ulevit to vaše srdce. Od nějaký sevřenosti, od nějaký, no od sevřenosti. Chodí mi napsat tady léčivý smích. Léčivý smích. No jak jsem to napsal? Tak to je jak medicína, kterou nechci brát. Bože můj, ta je ale hořká. Bože můj, ta je ale... A takhle často ji mám brát? No to ne. Jo, to mi vyloženě chodí jako ještě proč vlastně nechce jako do té dimenze vstoupit. Protože jako... Aby mi někdo říkal, kolikrát denně se mám snad usmát, nebo kolikrát denně mám co dělat. A já tomu zase rozumím, jo. Já teď třeba se snažím dodržovat pitný režim kvůli tomu, že beru něco z čínské medicíny, jo. Říkám, Kriste pane, mě furt budí, no to kdyby budil, mě furt zvoní telefon, protože si nařídím telefon a teď musím pít a potom musím pít a pak musím pít a teď si vzít tohle a teď si vzít tamto a říkám, já nic jiného nedělám, než běhám od počítače, jo. A nebo na záchod. A teď s tím léčivým smíchem to je, no nedej Bůh, abych chtěl, abych se smála snad třikrát denně, jako. Takže úplně cítím tady takhle jako staženou pusu do takový čárky. Jakože teda já nebudu ukazovat někomu, že mám nějaký jako
nějakou radost uvnitř sebe. No jo, tak vidíte to. Ale já si nemyslím, jestli si myslíte, že já si myslím, že štíři jsou nějaký jako zatvrzelý, tak já si to jako nemyslím, ale mě vždycky překvapuje, co tady v té kresbě jako vzejde. Jo. Proč bych si měl myslet, že štíři mají zavřenou pusu a ani se nezasmějou? No a teď jako když to říkám, tak úplně mě je dopláče. Jo, že ty zavřený ústa tam nejsou jako na schvál, že to je jako nedostatek nějaký radosti. Něco mi tam schází v tom životě a já nemůžu najít přístup k té radosti a hledám ho a hledám a hledám. A je to jako kdybych už vyzkoušel 1001 dveře, každý mi slíbili, že zrovna tohle mi pomůže a tady už vlastně se opatrně koukám do té dimenze, to vysvětlo proč. Že to skoro vypadalo jako že povrchně, jo? Že ne, má to nějaký hlubší důvody. Já zkoumám už opravdu, co mě může ve skutečnosti pomoct, já prostě už neskočím do něčeho jenom jako tak. Protože někdo řekl, protože se někde psalo, protože. Ne, já prostě si to nemůžu už dovolit. Tady mi chodí i nedostatek životní energie. Už nemám ani životní energii na to předstírat nějaký smích, anebo se smát tam, kde nemám, nebo... Přičemž ten léčivý smích vám asi dělá dobře, když přichází zvnějšku. Možná proto jsem se tady trošku smál. Ale... Teď jsem si vzpomněl, že jsem si sem nedal zrcátko. Proč já jsem si sem nedal zrcátko? Už jsem na vás chtěl vidět. Abych na vás takhle viděl. Tak. Se vidíme. Jenom to trošku zesvětlím, aby jsme se trošičku viděli. Vy mě takhle moc nevidíte. Počkejte, tak. Je to lepší, ne? No. Tak se vidíme teď z očí do očí. No a už nevím, co jsem chtěl říct. Zrcátko, asi jste mě potřebovali vidět. Jako, že se tady nesměju vám, ale že skutečně jako to tady vyplývá, no. No jo. Tak co s tím uděláme? Co s tím uděláme? Možná bych na to mohl vytáhnout nějakou kartu, ne? A chodí mi zlatý kartopád, dobře. Co s tím uděláme? Jakože vám v tom můžu pomoct, ne? Když už to teda posloucháte. Ježišmarja, radši nám nic neordinuj. No jo, no. Tak ale přece tady není nikdo, kdo by nechtěl, že jo? Tady jsou všichni dobrovolně. Mě vždycky překvapuje vlastně, no. Že někdo se na to dívá a vlastně ani nechce. Já moc věcí, co nechci, nedělám. A když na něco kliknu náhodou, tak odtamtud odejdu, že jo, to je jasný. Tak se tam moc ani nezdržu. A že bych to hodnotil. No tak, zlatý kartopáre. Tadyhle dvě kartičky, dobře. Tak, co s tím? Asi to máte mít. Ve stínu se skrývá had. Pozor na uštknutí. To, že ho nevidíš, neznamená, že není. Podívej se nalevo, co vidíš. Podívej se napravo, co tam... No. Já když se otočím nalevo, vidím blížence. Když se otočím napravo, vidím růže. Co vidíte vy? Tak. Sáhni po nejbližší knize a nalistuj stranu 125, 10. řádek, to ti napoví. Takže vy sami... Jste se teď podívali doleva, pomenovali jste si jako já, co vidíte, podívali jste se doprava, pomenovali jste si, co vidíte. Teď šáhnete po nejbližší knize a nalistujete stranu 125. Moje nejbližší kniha je kniha Mahjongu. Překvapivě. A nalistuju stranu 125, doufám, že to tolik stran bude mít, má 125
A 125 spadá pod 6 vanů, oheň, inspirace nebezpečí. To je zajímavý, že nebezpečí, nebezpečí, to máme dvakrát, jo. A teď strana 125, 10. řádek, tak si to odpočítám. 1, a pomůžeme kartička. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oheň tedy představuje neštěstí. No, a to je jediná informace. Oheň tedy představuje neštěstí. Pozor, aby vám něco neschořelo. Abyste nevyhořeli. Pozor, abyste nevyhořeli vnitřně. Pozor, abyste si nespálili ruku. Pozor, aby vám nehořely termíny. Co ještě s ohněm? Ale chodí mi tam i ta písnička. Oheň, oheň, hřeje ruce, barví tváře. Červená se linne záře, červená se linne záře. Oheň, oheň, hřeje ruce. A chodíme zpívat. Hřeje srdce, barví tváře, hřeje srdce, barví tváře. Já jsem si teď pořídil domů takovej krb jako umělej, jo. A musím vám říct, že vlastně to dělám velmi dobře, jako ví pocit domácí, jako jakože se člověk cítí víc jako doma, je to zajímavý, taková blbost vlastně, ale proč ne, jo. Já říkám, pozor, nevyhořte, jo, ale teď, když jsem říkal s tím ohněm, protože otázka zněla, co s tím, jo, a co s tím, nebezpečí, dobře, nebezpečí, jak se mu vyhnu. To jsme si něco přečetli, vy jste si něco doma přečetli, takže budu opatrný na ten oheň. Nicméně z knihy nám schází oheň je neštěstí a já se ptám, co s tím teda, když oheň je neštěstí, tak si ho udělám jako kamaráda, no ne? Udělám si ho jako kamaráda. Je vlastně takový kalcifer. Možná byste se měli podívat na Haulův zámek v oblacích pohádku, jo? A tam je kalcifer. A kalcifer je vlastně srdce. Nebo takhle, kalcifer není srdce. Kalcifer je padlá hvězda, která se spojila se srdcem Haula. Takže, ale je to tam takhle daný do té souvislosti. Takže možná, že tady máme něco s tím společného. Takže tady si nakreslíme plamínek. Chodíme si tam napsat kalcifer. Aby hned věděl, až se na to podívám. A druhá informace. Pýcha, pád, předsudky, neviditelnost, manželský trojuhelník a láska na první pohled. Není všechno zlato, co se třpití. Žena najde to, co zasela. Muž by měl chránit svá tajemství a přemýšlet strategicky. Přišel si o své kopí, zbraň, či štít i čest. Pýcha, pád, předsudky, to může být součástí toho neštěstí, jakože jsem si tak na něčem zakládal a najednou to nemám. Jo. A to máte, a podívejte, to je velmi jednoduchý příklad, jo, uvedu to na sobě samým. Jo. A bylo by asi hloupý si na něčem zakládat, jako třeba na tom, že jsem na YouTube. Jo. Jako protože co, YouTube stanoví nějaký pravidlo a budu pryč a radši než jako kdyby nikdy nebyl, jo. Takže k čemu jako nějaká pícha kolem tohohle z toho, jo, prostě to je moje práce jenom a teď prostě takhle jako funguju. A co ještě mám, můžu dát za příklad. No, rozbije se mi počítač, no a budu namydlený, jako, co? Pícha, pád, předsudky. Jakože nemůžu se domnívat, že jsem pánem světa. Asi takhle. Neviditelnost, manželský trojúhelník a láska na první pohled. U manželského trojúhelníku mi chodí, že pokud jste milenka, milenec, tak nemáte řešit ten vztah toho milence a nemáte se do něj vměšovat, ale pokud za vámi milenec přichází, tak je to v pořádku. A láska na první pohled, tam cítím možná nebezpečí, že něco neprohlédnete. Není všechno zlato, co se třpití, asi tak.
Žena najde to, co zasela. Takže ženy, najdete to, co jste zaseli. Takže vlastně to pro vás dobrá informace, že když se na vás teď někdo bude zlobit, když vám teď bude někdo něco vyčítat, a že vlastně máte teď mlčet. A nebo se zasmát. Ježíš Maria, no to máš pravdu, to jsem celá já, no. Jsem to takhle spackala. Jakože, jak se vyrovnat s tím, že jste něco skaňhali, jo? Když teda víme, že najdete pouze to, co jste zaseli. Ježíš Maria, já jsem ale hloupá, no vidíš to, kdybych to bývala věděla, tak bych ti takovou věc nikdy neřekla. No to jsem takhle nemyslela. Namísto toho, že na toho druhého budu útočit. Mně se vůbec nechodí jak, jo? Já nejsem jako takový ten typ, který na lidi útočí. No tak to se teda pleteš, Hošánku. Co ještě? Jak byste mohli na druhého zaútočit? No to si myslíš špatně. Jo, a tady ta karta říká, buďte v klidu, to, co vám druzí teď přináší na talíři, je to, co jste zaseli. Muž by měl chránit svá tajemství. Pouze muž, štír, by si měl ochraňovat toto. Žena by to měla přinést na světlo. Muž má přemýšlet strategicky, takže to bude ovlivňovat jeho práci. A taky tady to potom pro muže štíra znamená štít. Ta dimenze ho nějakým způsobem chrání. Protože on přišel ve svém životě o kopí zbraň. Štít i čest. A toto je teď jeho ochrana, že má tajemství a že se chrání nějakým štítem energetickým, aby lidi neviděli do jeho tajemství. Jo, to se velmi často stane tomu, kdo přijde o práci a teď co, rodina začne být strašně chytrá, že jo. Hele, Jarouši, jako budeš tady doma sedět jenom a nic nedělat. Najednou všichni začnou takhle jakoby do toho člověka hrabat, útočit, co by měl, jak by měl. No tak když teda nevíš, co budeš dělat, tak jsem ti našla tady hle, tak běž. Jakože tady nevzniká diskuze, aby mohla vzniknout nějaká dohoda, ale tady vyloženě jsou útoky. Proto ten muž štír tady hle vytváří tajemství a chrání se energetickým štítem. Protože se stalo v životě to, že mu osud všechno vzal, kopí zbraň, štít i čest, a on se má teď naučit jít bez toho, a má najít svoji jako pravou hodnotu, něco jako pravé srdce. A zase mi to chodí s tím Kalciferem, jo, jako Haul. Haul jsem musel vlastně nakonec spojit zase s tím svým srdcem a Kalcifer tam prostě jenom lítal okolo. Že jo, do té doby byl Kalcifer jako skrz úmluvu s ním spojený. No. Takže co máte dělat, by bylo snad už jasný. Ženy mají být v klidu, když na ně někdo útočí, protože sklízejí, co zaseli. Mají se tomu zasmát v nejhorším, v nejlepším. Muži mají chránit svá tajemství, chránit se štítem. A plus to, co ta kniha vaše říkala. No, tak jo. Teď mi chodí vytáhnout ještě nějaké tři kroky. Tři kroky. No, tahle. O, tak čtyři, dobře. Má to nějaký. Jak vám nadržou ty karty. Potřebuješ na životní cestě bratra, který kráčí s tebou? No, to je otázka. Zodpovězte si na ní sami. Potřebujete někoho? Ta kartička z mého úhlu pohledu trošičku relativizuje tuhle otázku, jo, že musím mít partnera, musím mít životní lásku, potřebuju kamaráda, kamarádku. Ne, nepotřebuju. Ano, bylo by to milý, ale nepotřebuju. Jakože bych na tom měl být závislý. Tady to skoro totiž vypadá podle té karty, že z toho děláte závislost a ta závislost vlastně není dobrá, protože vy pak nejste jakoby sami sebou. No a pak z druhé strany, když tady je tato zavřená, když jsou tady ta zavřená ústa, je tam to zraněné dítě, tak ano, pak by tam byl asi někdo vhodný. Jo, kdo vám dodá radost dočasně, než vy ji sami najdete.
Ještě se teď podívám na poznámky, co tu mám. Nic mi nechodí z poznámek. Žij svou velikost, namísto toho, abyste druhým jejich velikost upírali, podej ruku jako první, buďte ti, kteří nabídnou usmíření jako první a jdeš hlubokým a temným lesem, co cítíš, připuďte si své pocity. No, jo, ale mně přijde, že jdete nějakým temným lesem. A zase, jo, vrátím se k siderickým kompasům na prosinec. Tam prostě bylo zcela jasně a očividné, že jdeme všichni téměř jako temným lesem. Možná si to jenom třeba neuvědomujeme. Možná si to uvědomíme, až vylezeme z toho lesa ven a řekneme, ty jo, takový světlo. Jakože jsme si přivykli už tý tmě. Že jsme úplně zapomněli, že máme svítit a zapomněli jsme, že pro světlo je potřeba něco udělat a zapomněli jsme najít svoji páteř. Takže jdeš hlubokým a temným lesem, co cítíš, možná nic, protože se ani neuvědomuji, že jim jdu. Pokud jdu hlubokým a temným lesem, co cítím, můžu cítit strach, úzkost, obavy, smutek a nemusím z toho utíkat. Protože karta se ptá, co cítíš, neříká, dělej s tím něco. No, dobře. To necítím. Tady něco poladíme. No. Teď mi chodí, když tady míchám karty, že Hadonoše zpětně odkážu na toto video, aby si poslechli ten začátek, plus aby si vyslechli celý tohle video, že tam bude část z nich, která tohle bude řešit taky. Teď mi to tady chodí. Si to musím zapsat za uši, protože já se znám. Já si něco teď myslím a pak to neudělám. Možná bych si to měl napsat do diáře. Počkejte chvilinku. Takže kdypak nám ti... Kdypak nám ti Hadonoši se aktivujou. 5. prosince. Takže Hadonoši, pomočka odkázat. Na... Štíry. Tak. Můžu zpátky k vám. Ještě mi to chodí zamíchat. Tak to ještě zamíchám. Ne, má to tu zůstat, no tak jo, tak prostě tak asi bylo. Jakože to zasahuje energeticky jako do toho výkladu, že to tam mám nechat. Finance se tady hodně řeší. Hodně se tady řeší finance. Je tady spokojenost tuhle tu chvíli, ale jsou tady obavy. Jako kam jdu, za čím jdu, jako co mě dává energii jako k životu, pak... Jako vnitřně vím, že nemůžu pustit peníze z ruky a zároveň... Jakože nemůžu ani dát, ani přijmout de facto. Že by to narušilo nějakou statiku mého počínání. Jo, že bych hned zakalkuloval s těma penězma, co přijdou zvnějšku. A přitom tam je jakoby touha potom vyřešit situaci zvnějšku, jo? Ale vlastně s nima nemůžu kalkulovat. Je tady velká touha po novém začátku. Vy chcete nový začátek udělat stůj co stůj.
takže štíři budou chtít dát tu výpověď, začít nově. Jo, je tady vyloženě rozhodování, je to už ve vzduchu. Podle mě si tu zprávu už chystáte pro zaměstnavatele, už jste nad ní přemýšleli, nebo už to máte promyšlený dokonce. Dvě osmičky nad sebou. 8. prosince se to může rozlousknout. Nebo 8. ledna ještě, ale cítím spíš ten prosinec. Jakože si to nechcete nechávat až po svátcích, jakože to chcete mít jasno před. Tím, než budou svátky. A taky vás tam štve to, že už jako jste ohledně nějakých těch změn dlouho hovořili, jako vy jste už dlouho hovořili o tom, co uděláte a teď už je čas to udělat. Že lepší podmínky nastat nemusí. A to říká vlastně tahle karta, že lepší podmínky nastat nemusí. Že pořád si myslím, že jako budu mít víc peněz, budu mít větší jistotu, budu mít víc klidu. Ne. Teď už víte, že lepší podmínky pro tu změnu, kterou chcete udělat, nemusí nastat. I pro rozchod třeba mi chodí, jo. Že pokud můžete, převážně se to tady týká práce, ale pokud někdo uvažuje o rozchodu, platí to taky. Jednoduše, radřinější, mluv jednoduše. No jo, no, tak někdy taky prostě ne to. Nemám vyřídilku. Mám tady jednu řádilku v pelíšku tamhle vzadu. Čeká, až udělám výklad a půjdem ven. To slovo, které nesmím říkat nahlas, tomu ona rozumí. A kdo neví, tak mluvím o svíčivavě. A málce, musím potichu, aby zas nevylítla z pelechu. Ale slyšíte, jak je potichu, jo? A málka neštěká. Nekňučí, prostě jen tam leží, čeká, až dovykládám karty a pak jdeme ven. No, a hezké venku teda počasí, to vám řeknu. No, tak radši, že by se zvrátil snad k práci. No. To by bylo toto. Padlý anděl, padlý anděl. Tenhle mi zůstal v ruce Lukáš, vsteky, vsteky, kalkuly a hlavně strach něco pojmenovat. Jako vlastně se vyhýbám se pořád něčemu, vyhýbám se konfrontaci a myslím si, že když nic neudělám, nic neřeknu, že se to vyřeší, že to projde. No, to neprojde samozřejmě, takže tady máte informaci, že to neprojde, jo, když budete mlčet a budete se snažit ty věci procházet. Takže ono na jednu stranu vás to vyzývá k té, jako k tomu rozhodnutí a na druhou stranu si tam živíte naději, že to ještě chvíli takhle půjde. Ne, takhle to chvíli nepůjde. Takže vám to ten prosinec jako už vytáhne do popředí. Chodí mi vytáhnout anděla hvězdného Avalonu, jako takové shrnutí. Musím říct, že mě překvapilo, jak mají teď hodně uzemňující energii, jako kdyby se stoupili na zem. Chápete to? Já musím říct, že teď, když to říkám, tak tomu rozumím, ale když jsem to tady vlastně na to koukal celou dobu, tak jsem tomu nerozuměl. Takže anděle hvězdného Avalonu asi o Vánocích taky budou sestupovat na zem. Nebo taky, budou sestupovat na zem. Zajímavá informace. Gehaniel, uvolňovač emocí, no tak to je. Já už se na to vyprdnu. No, takže se budou uvolňovat emoce. No, a zase jo, Gehaniel říká, vy sami si musíte naordinovat léčbu. Proto já jsem tady opatrný s nějakýma doporučeníma, protože na to jste alergický, aby vám někdo říkal co, jak, kdy. Jo, prostě sami si to naordinujete. Jenom mi to potvrzuje, že se uvolní zřejmě dost hněvu. Tak se na to přichystejte. A taky je možný, že neopatrným svým jednáním vyvoláte poměrně dost hněvu u druhých lidí. A my víme, že co jste zaseli, to sklidíte, takže to nebude jakože světelný most. No ale víte co? Já jsem totiž říkal v siderickém kompasu, jo. No a teď prostě mi běží mráz po zádech. Já jsem v siderickém kompasu říkal,
že brána do tmy mi připomíná tu bránu v dolech Moria, kam jde Gandalf se společenstvím prstenu. A tady ten světelný most mi teď přijde, že to je ten most, na kterém stojí Gandalf a bojuje s tím démonem, který je v těch dolech. A to je všechno to, co se tady uvolňuje, všechny ty emoce, jo? To je to, s čím vy budete bojovat. Ale vlastně je to ochrana, jo? Pod váma se rozpadá ten most, stejně jako se rozpadal tam ten most, jo? A vy vlastně zřejmě s tím démonem spadnete, co znamená, vy tomu podlehnete. Ale vlastně proto, abyste dosáhli celistvosti, abyste vlastně přijali tu svoji Gandalf šedou stránku a proměnili se v Gandalfa bílého. A zase hovořil jsem o Gandalfu bílém a tak jak jsem tady hovořil o tom, že zapomínáme svítit, když jdeme tou tmou, ani nevíme, že jdeme tmou, tak ten prosinec pro vás bude skutečně zvědomění té tmy a té nutnosti, že já si musím svítit na cestu. Já musím rozzářit to svoje vnitřní světlo natolik, abych si dal ochranu a dal ochranu druhým. Já musím svítit. Já jsem tím Gandalfem bílým. Takže jako je tady hodně takových výzev k tomu převzít si to svoje mistrovství, mi chodí říct. Jo. Takže tady ještě je poměrně dost štírů mezi mými odběrateli, kteří, a náhodnými chodci, kteří odmítají přijmout svoje mistrovství. Aha. Odmítají jít nějakou cestou zasvěcení, kterou už ví, že jí mají jít. Jako oni to vědí uvnitř sebe, oni to vědí, ale přesto odkládají a myslí si, že jim to projde. No, takže milí štíři, v prosinci uvidíme. Napište mi pak do komentářů. No jo, Radžníši, zase si měl pravdu. No, to si tam často čtu takovýhle věci. No jo, dobře. Nejde o to, abych tady honil triko, že jo? A ne, prostě je to jasná ukázka toho, že vás to tlačí do převzetí odpovědnosti za svůj duchovní vývoj. A co s tím uděláte, je na vás. Jenom říkám, že prostě asi tady nebude možné déle zavírat oči před tím. No jo. Tak ještě vám vytáhnu? Nevytáhnu, to už máme. Co ještě bych... Tak dobře, takže... Abyste nepřišli zkrátka ještě nějaký vysvětlení, nějakou tečku, Vrožňanský mysterium, Perlanu. Jsme si pomohli teda. Tak já si vezmu skripta a podíváme se na to. Tak. No a jsme u toho. Neplatíš své účty, nakupuješ na dluh, zaplať a poděkuj. Spravedlnost čeká a taky tě odmění. Co jí dlužíš? Měnou pro tento obchod je odpuštění. Kolik musíš zaplatit? Právě teď můžeš splatit vše. Výhodně a bezúročně. No a teď pozor, jo. Měl jsi strach jít do těžkých vibrací, no a jsme u toho. Hroutil ses a to předčasně. Dělal jsi ze sebe mrtvého brouka. Neříkal jsem to. Onemocnil jsi, abys nezažil něco jako nový začátek. Aby ses neutkal s tím, co život pro tebe připravil a jaká tajemství měl. Já si určím, no jasně. Ty si raději zvolil úskalí a problémy. No tak hodně štěstí, no. Prostě ne všemu se lze v životě vyhnout. Jsou věci, které my musíme projít a které musíme plně přijmout a odpustit. To bude chtít hodně otevřený srdce. Tak už, abyste začali trénovat. Co říkáte? No a já se budu těšit příště. Pa, pa.